americký klarinetista, který často jezdil do Čech a do Lidic se spisovatelkou Evou Štolbovou a setkával se zde s některými lidickými ženami. Postupně si k tomuto místu vytvořil hluboký niterní vztah. Jako podklad pro melodram byly použity úryvky z knihy Evy Štolbové Území cizího žalu, která je vyznáním obou umělců k Lidicím a současně nijak nezastírá její vzájemný milostný vztah. Poznala bych své dno, svou dřeň. Stal se mi nejbližším ze všech lidí, kteří nebyli mé. Proto jsme nemohli cítit nic jiného, než propastné nepřátelství mezi záchvaty, propastné lásky. Byla jsem ochotná udělat pro ně všechno, jen abych zachránila svůj vlastní obraz ve svých vlastních očích. Náš příběh začal nenápadně, jak už to bývá v takových osudových setkání. Odkud jsi se přede mnou vynořila? Se svými dvěma dětmi? Se svým dětstvím ve Zlíně? Se svým dědictvím pražského Orloje, Karlova mostu, milostného Jezulátka, Panny Marie Sněžné a Panny Marie Vítězné. A taky se svou pýchou, se svým vědomím, že z celetné ulice vede do týnského chrámu okno z bytu France Kafky. A se svým stichlým, nedobrým manželstvím, se svými neamerickými boky a s očima, které na ní vždycky všecko prozrazovaly. A já tu proti ní, schudlý král klarinetu, zvolna pohasínající hvězda se sicilským původem a nepřitažlivým jménem z Čaka, štvanec strachu z New Yorku, otec dvou čínských dcerušek, majitel stovek adres a telefonních čísel a osamělý kulák jazzu, výstředník, za nímž se všichni otáčeli. Jeho řeč byla prvním velkým mámením, kterému jsem podlehla. V mládí jsem poslouchala angličtinu v milostných filmech. A nyní to byl kdosi, kdo šepal mě. Právě mě, Češce stojící na Karlově mostě slova I love you, you are my happiness, darling.
Vidím ho stále v každém zákoutí, v každé uličce. Je tu navěky usazen, obtištěn, zachován. Mý střední, ve vysokých botách s ostruhou, nádherně na černém trikotu, kovbojský širák na vyholené rysé hlavě, stříbro šedý zvlněný vous, sahající až na hruď, kde vysel vydří zub, zasazený ve zlatě, a ty dlouhé prsty s věčným cigárem na klapkách tenor saxofon. Jednou jsme se ocitli ve dvě ráno za prašnou branou a spatřili mladou cikánku se třemi dětmi na kočárku. Zastav, ta žena potřebuje pomoc. Vyskočil se, oslovil ji a nabízel přispění. Nebála se, vytušila mou upřímnost. Řekla mi, že ji muž vyhnal i s dětmi na ulici a že jede dokladna za rodiči. Peníze jsem u sebe neměl, řekl jsem jí, ať na nás počká na nádraží. Řídili jsme se noční Prahou k Rudolfu Daškovi. Vrátil jsem se s velikým papírovým bytlem plným dobrot, a jeli jsme za ní. Cikánečka stála s dítětem na ruce před dvěma ubohými vagonky, posledním spojem dokladna. Zahrnul jsem ji zásobami a vtiskl do ruky 1000 korun. Evo, ona na nás čekala. Věřila. Začal jsem se pomalu prodírat cizím žánem, jehož středem se měly stát lidice. Nízká budova na druhé straně travnatého údolí bylo lidické muzeum. Říjen, nikde nikdo. Ještě malé privátní zastavení. Scott mi navlékl své teplé rukavice a obtočil krk šálu. Jediné rozcitlivělé srdce, které mě v tu chvíli zajímalo, bylo mé vlastní. U vchodu nás uvítala prostá žena. Její tvář byla složena z nesčetných krásek, přesto byla povabná. Dělila nás cizota náhodných návštěvníků a rutinní průvodkyně. Pustila nahrávku v angličtině a poodešla. Totéž jsem udělala i já. Scott byl zmaten a snad i trochu zklamán. Najednou se dlouze zahleděl do skleněné vitriny. Co je asi tohle jako Asgard? Na dně přihrádky ležel miniaturní bílý kapesníček, neuměle obšitý červenou bavlnou. Vedle něj vyřezávaná ozdůbka podobná to tému. Žena vytušila cizincův zájem a přistoupila k nám. To jsou dárečky, které dávali vězenkyně těm novým, které přišly z Čech. Nechápali jsme. Víte, my jsme za celou dobu po 3 léta o zkáze lidic nic neviděli. Podařilo se utajit, že muži byli postříleni, děti zabity a vesnice vypálené. Vzniklo kruté vákuum, absurdní ticho, dokud informace v překladu nezasáhla Scottovo vědomí.
První chvilku přečkal. V tom přeskočila osudová jiskra. Žena, která dlouhá léta s mechanickou zbožilostí provázela stovky návštěvníků, přistoupila k nesourodé dvojici a tiše řekla. Tamhle na fotografii je můj manžel, můj tatínek a můj milovaný strýc. Rozuměl jsem každému hnutí v lidské tváři. Průvodkyně mě vzala jemně za loket a vedla k fotografii první třídy lidické školy. Bože, byl červen, děti se fotily se svým panem učitelem. Druhá zleva ve druhé řadě s kohoutkem a mašlí byla Věnceslava Krásová. Věnuška. Tady je moje dcera. Nevrátila se mi. Cizohrajný kosmický tvor v černém uprostřed potemnělého muzea bojoval. Snažil se to si překonat, spolknout, uklubit. Prohrál. Vrhl se k drobné ženě, objal ji a rozplakal se. Vrátila jsem se do své ulity. Brána k cizímu žalu se však nepatrně otevřela. Věděla jsem, že přijede z Mnichova 11. listopadu. Všechno bylo připraveno. Stůl byl prostřed nejmilejšími tony pokoutka. Hlavně nesměly chybět české jáprovky a krajovská hořtice. Vlak z Mnichova přijel po 22. hodině. Stála jsem hubla, napjatá u temného osudového tunelu, kudy vycházeli návštěvníci Prahy. Auto zaparkované nahoře plné dalších dárků pro Tony. Odešel poslední cestující. Skotník. Všichni, co mě varovali, měli asi pravdu, říkala jsem si. Jela jsem domů. Letný dotaz v kuchyni z garní nevolal. Jo, nějaký bláznivý chlap z nádraží Smíchov, že se tam po tobě ptá, jaký jsi cizinec. Vůbec mu nerozuměl. A to mi říkáš jen tak. Pro boha mami. S šesti obrovskými kufry na kolečkách, elegantní taškou s vysokou rukojetí a výrazem v obličeji, který proklínal všechny komunistické vlády světa, blbá hlavní města s předměstskými nádražími, všechny ženy a své neschopné obdivovatelky zvláště, tak jsem stál na nádraží. V kufrech jsem neměl nic jiného než černé a stříbrné dárky pro Evu z japonského obchůdku, kde jsem utratil všechny peníze za mnichovský koncert. Byl jsem tak nedočkavý, že jsem se ve vlaku stále ptal, už je to Praha? Trvalo dlouho, než ze mě cholerická suřivost vyprchla.
Hned druhý den, aniž by si vzpomněl na spoluhráče, na jazz, na studio, hned na mě útočí leckou tu lidice. Ano, samozřejmě. Krásová, rodzina. Žena mu dlouhé hodiny vyprávěla a Tony si vše nahrával. Byl tomu již rok, co jsme ji poznali. Seděl jsem celé hodiny nad magnetofonovými pásky, kouřil a poslouchal. Základní věci mi Eva přeložila, ale já se vpíjel do růžení na hlasu. Co mohlo přimět dva lidi z různých kontinentů, které zvedl dohromady jazz a tělesné zalíbení k tomu, aby neúnavně studovali jeden životní osud, tak vzdálený. Tak nesmyslně vyvrácený, tak neobyčejný a zároveň tak všední. Nikdy jsme nechtěli slyšet námitky, že takových žen jsou na světě miliony. Věřili jsme, že uctěním jedné z nich vykoupíme všechno ostatní. Psal se rok 1978, rok po chartě 77. A měl jsem problém. Eva pro mě vymohla v Českém hudebním fondu 3měsíční stipendium. Zavázal jsem se, že budu studovat dějiny hornických kapel na Kladensku. A nelhal jsem, skutečně jsme pátrali a vypátrali. Lidice měli svůj orchestr. Hrávali taky s dalšími muzikanty v okolí, kteří dosud žili. Vyhledali jsme je. Můj ty Bože, oni dosud měli schované tmavomodré sešítky s notami bílé předtištěné štítky. Lidičtí mužové už 40 let tleli ve společném hrobě a jejich hmatatelná památka tu běhá na dosah ruky.
všem úšlepkům spoluhráčů i mého okolí jsme stále jezdili do Lidic. Snažili všechna záhad na omezení a naslouchali pravým svědectvím pravých lidických žen. Růžena Krásová byla podezírána. Já jsem rovna to musela odejít z televize. Tony Scott byl vyhoštěn ze země a mohl se vrátit až po sametové revoluci. To mne pak přijali na ministerstvu kultury. No co mohli dělat, odmítnout Lidice? A to už přijímali v rukou scénář a nahrávku skladby Blues pro Lidice. Náměstek ministra nahlédl do televizního scénáře, vstal, přistoupil k oknu zády ke mně a utíral si slzy. Dal mi dobrozdání. Mašinerie se rozběhla, Český hudební fond se otřásal v základech. Ještě nikdy neposkytli stipendium osobě ze západu, natož přímo z USA. Jako dvě malé naivní děti seděli jsme pak ještě dlouho do noci na lavičce Staroměstského náměstí a radovali se, jaké nás postihlo štěstí. Ale oni nás budou sledovat, Tony. Jen ať. Aspoň uvidí, jak jsme čistí. Objevil se Gustav Schmidt. Ministerstvo zahraničí, chytrý, zdatný, operativní. Na večeři do hotelu Intercontinental, ale pozval jenom mě. Ten šel na to od lesa. Zkoumal, kam až jsem ochotná zajít pro naši věc. Na samé hranici se náhle zarazil a pravil, vy ale opravdu musíte mít toho Scotta hodně ráda. Jste ochotná pro něj udělat všechno. Ano. Někteří hrdinové z Lidic byli součástí propagandy, ale jiní ne. O Letcích, Horákovi a Stříbrném se téměř nemluvilo. Zapírali nám také Václava Hanfa. A byli tu další, co nebyli košer. Podivné věci se děly také kolem sbírky na bronz pro sousoší Marie Uchytilové Lidické děti. Já chtěl na tento fond věnovat 11 000 dolarů, které mi kdesi bloudily v amerických bankách. Podařilo se nám získat řadu vlivných a docela bohatých lidí ze západu, kteří byli ochotní přispět na realizaci dětských soch nemalými částkami. Nikdy jsme se však nedopátrali, jak se k fondu dostat. Byl začarovaný, zablokovaný, nedostupný. Kdo ví, kdo jim disponoval. A přitom obsahoval dojemné, upřímné příspěvky obyčejných lidí, kteří chtěli darovat něco na věčnou památku umučených dětí. Prostí, obyčejní lidé. V učebnici hudební výchovy se píše, že jazz je zvláštní chvílení, výkřiky a šepoty, rozrazující hlubiny lidské duše. Tony byl klasickým čítankovým příkladem. Jeho hlubiny duše byly neskutečně barevné a krásné. Nezapomenu, jak mi předal krabici, v níž ležel tajemný indiánský šperk. Na výkroji z kůže byla připevněna mořská laskura, ozdobená kajčími peříčky, a zavěšená na korálcích. K tomu šitý kožený náramek, zdobený bílými zoubky drobných tvorů a náušnice ze vzácného peří. Přijala jsem poklad. Jeho slova, která pronesl při předání daru, slyším stále. Evo, jednou budeš stát v dlouhých bílých šatech, na krku indiánský šperk, a budeš přednášet naše Lidice. Přichází snad onen okamžik právě teď. Klarinetu zní Lidickou pláň.